Já vás pěkně vítám u našeho praktického rozlišování. Doteď jsme se bavili o útěchách a neútěchách. Nyní však změníme malinko předmět našich rozmluv a budeme se bavit o pokušeních. Neútěcha a pokušení nejsou totožné. I když je pravda, že pokušení přichází a většinou je mnohem úspěšnější právě v období neútěchy, než kdy jindy. Ale jak je tedy rozdíl? Podle pravidla 4 neútěcha je tíhou srdce, údolím duchovního života. Pokušení je naproti tomu klamavá taktika nepřítele. Může mluvit něco jako, kdo vůbec jsi, že si myslíš, že Bůh je s tebou? Proč to nenecháš na později? To všichni známe, že jo? Nebo toto nemůžeš vyhrát. Pokud nebudeme bojovat s důsledky duchovní neútěchy, pokud nebudeme bojovat s pokušeními, způsobí to jejich prohloubení a naše podlehnutí. Můžeme si být jistí, že v neútěše prostě pokušení přijdou. Poslední 3 pravidla ignaciánského rozlišování mluví právě o pokušení a jak jim vzdorovat. Pokud je dokážeme vnímat a odhalit, dokážeme pak s nimi lépe bojovat. Pokušení jsou součástí našeho lidství. Není to nic, za co bychom se měli a museli stydět. Jen je s nima potřeba něco dělat. Uvedeme si několik metafor, které mohou pomoci. V té první metafoře bojuje žena s mužem, pravidlo 12. Ta druhá, pravidlo 13, je o falešném milenci. První metafora v nás možná vyvolá jistý odpor, pozdvižení a může to být ze 2 důvodů. Za prvé, protože metafora popisuje situaci, která je proti přirozenosti člověka. Bůh stvořil muže a ženu, aby se měli rádi, aby spolu nažívali a ne aby proti sebe bojovali. Za druhé je tady jistý kulturní kontext, kulturní element. V čase Ignáce by se totiž žádná žena proti této metafoře neohradila. Dnes je však velmi problematická. Chtěl bych ale poprosit o schovývavost a trpělivost a dívejme se spíše na to, že se jedná o metaforu a je důležitější to, co se ní chce vyjádřit, než jak je to řečeno. Nepřítel se chová jako žena. Jeho síly jsou slabé, rád by však dělal dojem silného. Neboť jako je ženě vlastní v hádce s nějakým mužem, když se muž proti ní rázně postaví, pozbývat odvahu a dávat se na útěk a obráceně, když muž začne uhýbat a pozbývat odvahu, stává se hněv, mstivost a zuřivost ženy takřka bezmeznou. Právě tak si počíná nepřítel. Ochabuje a ztrácí odvahu a jeho pokušení ustávají, když se člověk, který se cvičí v duchovních věcech, rázně postaví proti jeho pokušením a dělá pravý opak. Když naopak ten, kdo se cvičí, začíná mít strach a při pokušeních ztrácet odvahu, tak není na celém světě žádné tak zuřivé šelmy, jako je nepřítel lidské přirozenosti. Při sledování svého lstivého záměru s tak vystupňovanou zlobou. Ignác nám v této metafoře říká nebo snaží se sdělit jednu velmi důležitou a užitečnou zkušenost. Nepřítel lidské přirozenosti. Pamatujeme ještě, kdo to je, že? Vzpomeňme si, že se jednalo o toho, koho Bible nazývala pokušitelem, žalobcem, oponentem, lhářem, ale jsou to také naše slabosti a obecně špatné vlivy kolem nás. Tedy nepřítel lidské přirozenosti se chová jako rozmazlené dítě, které testuje trpělivost a odvahu svých rodičů. V momentě, když se mu příliš věnují, když mu plní všechno, co mu vidí na očích a hlavně ustupují jeho, můžeme to nazvat vydírání, pak požadavky toho dítěte neznají meze. Když se ale rodič rázně postaví na odpor ve smyslu, že stanoví hranice, když zatrhne to dětské vymýšlení, dítě se velmi rychle vzdává a ustupuje, protože ví, že nemá šanci. Možná můžeme použít ještě jednu metaforu, metaforu hor, na kterých napadlo hodně sněhu. Jen si představte, že jste na vrcholku a vytvoří se malinká kulička sněhu. Tu malou kuličku sněhu bychom možná dokázali zastavit jedním prstem. Když ale nic neděláme,
a necháme ji rozběhnout. Už po krátké chvíli nabere takovou masu sněhu a takovou rychlost, že ničí všechno, co jí stojí v cestě, a my jsme pak naprosto bezmocní. Člověk by měl tedy zastavit to pokušení hned v zárodku, protože s každou delší chvíli síla toho pokušení neuvěřitelně roste a my podlehneme. Každý člověk nebo spousta lidí, my si často jednoduše říkáme, jo, to je v pohodě, to mám ještě pod kontrolou, chceme si malinko užít, nechat poškádlit smysly, a najednou ejhle, už je to větší, než jsme my, než to dokážeme zastavit. Tak zkusme to zastavovat vždycky hned v počátku. Pojďme hned na další pravidlo, pravidlo 13, které vlastně zjednodušeně říká, že si tyhle věci nemáme nechávat pro sebe. Podívejme se tedy na toto pravidlo, které jsem na začátku nazval jako metafora o falešném milenci. Možná si pamatujete, že jsem už jednou prosil, abyste nikdy nezapomněli na jedno pravidlo. Bylo to pravidlo 5. Nikdy neměňte své plány a předsevzetí ohledně duchovního života v době, kdy cítíte, kdy máte duchovní neútěchu. No a dnes tuto prosbu zopakuji ještě jednou, právě na to 13. pravidlo. Proč? Protože právě pravidlo 5 a pravidlo 13 vás provedou bezpečně všemi temnými a slzavými údolími, všemi pokušeními duchovního života. Ve zkratce tedy ještě jednou můžu říci, že pravidlo 13 říká, abyste mluvili v tomto období s nějakou moudrou a kompetentní duchovní osobou. Stejně tak se chová jako nepravý milenec. Přeje si zůstat ve skrytu a nebýt odhalen. Neboť jako tento falešný člověk, který svádí dceru dobrého otce nebo manželku dobrého manžela a přemlouvá ji ke zlému, si přeje, aby jeho slova a přemlouvání zůstala utajena a jemuž se nelíbí, když dcera otcovi nebo manželka manželovi vyjeví jeho neupřímná slova a špatný záměr, poněvadž snadno pochopí, že započaté dílo nepřivede ke konci. Stejně tak si přeje a chce nepřítel lidské přirozenosti, když našeptává své lsti a přemlouvání spravedlivé duši, aby bylo přijato a uchováno v tajnosti. Odhalí-li to však svému dobrému zpovědníkovi nebo jiné duchovní osobě, která zná jeho klamání a zloby, velice ho to souží, neboť je mu jasné, že započatou zlobu nemůže dokončit, poněvadž jeho zřejmé podvody byly odhaleny. Pravidlo 13 vlastně říká, že nepřítel chce, možná i logicky, zůstat ve svých léčkách a svodech ve skrytosti. Když nám vysává tu energii životní, když nám toho pořádně nakládá na srdce, on nechce, abychom o tom s někým mluvili. Nepřítel totiž jako svoji strategii používá míchaní reality a různých představ. Maluje falešný obraz, klade falešné důvody, které nemají s realitou mnoho společného. A tak zátěž jenom roste a umenšuje naši svobodu. Co tedy vlastně chce nepřítel lidské přirozenosti, abychom drželi ve skrytosti? Jsou to ty lsti a přemlouvání, pokušení, ale také náš strach, nejistota, zkrátka to, co nám bere pokoj, klid, duše. Boj proti nepříteli počítá s tím, že budeme naopak mluvit o tom, co nás trápí. Jistě je potřeba o tom mluvit vždy s velkou úctou, protože se někdy jedná o léta střežená tajemství, balvan, který nosíme sebou. My jsme mluvili o tom, že je rozdíl mezi duchovní a neduchovní oblasti. Ale zmínili jsme také, že se často tyto dvě oblasti překrývají a není jednoduché je rozlišit. V pravidlo 13 je enormně důležité obě oblasti důkladně oddělovat. Nese-li totiž někdo psychologické zranění, to znamená neduchovní zranění, vyplývající například z traumatu, bylo by velkou chybou aplikovat a pravidlo 13 a nutit se do vracení se k bolestivému bodu samostatně, bez odborného dohledu. V tomto případě je nutná odborná pomoc a velmi opatrný přístup. My se tady bavíme celou dobu o duchovní neutěše, kterou je třeba konzultovat. S kým tedy konzultovat ten náš stav?
O těchto věcech nelze mluvit jen tak s kýmkoliv. Je potřeba totiž mluvit s někým, kdo má v duchovní oblasti zkušenost. Jinak si můžeme zbytečně uškodit, nebo se možná i nechat svést na cestí. Ignác dává v podstatě dvě možnosti. První možností je dobrý spovědník. A zajímavé, že dobrý spovědník neznamená zbožný spovědník, ale znalý nepřítelových úskoků a lstí. A druhou možností je jakákoliv duchovní osoba, muž nebo žena, zasvěcená osoba nebo laik, to je jedno, to podstatné je, opět, aby měla kvalifikaci, co by znalkyně, nepřítele a jeho taktiky. My jsme si tedy dnes vysvětlili dvě pravidla. Nejdřív jsme si uvedli, že je třeba pokušení zarazit hned v začátku, protože jinak nás velmi, velmi rychle přemohou. Jinak řečeno, nezahrávejme si s jejich sílou a raději je zastavme hned už v počátku. A dále, právě tehdy, když jsme pokoušeni, když na tom nejsme dobře, když jsme duchovní neutěše možná, je třeba mluvit se zkušenou duchovní osobou. A to právě tehdy, když se nám nechce, když se možná stydíme, možná si myslíme, že to zvládneme sami. Mějte se hezky, já se budu těšit na poslední díl našeho seriálu, příště o našich slabých místech.